prosím, aby se přišel Petr Gazík, předseda starostů nezávislých, místostarosta obce Sukálos. Prosím, Víta Rakušana, starostu Kolína a prvního místopředsedu starostů nezávislých. Prosím Martina Putu, libereckého hejtmana. A konečně prosím Danu Drábovou, místostarostku Pišel. To je všechno, dámy a pánové, a já prosím o první slovo předsedu Petra Gazdíka. Dobrý den, dámy a pánové, dovolte mě, abych vás přivítal na zahájení volební kampaně starostů a nezávislých ke krajským volbám 2016. Starostové a nezávislí kandidují ve všech 13 krajích. Na našich kandidátkách je přes 350 zkušených starostů a místostarostů. Druhá polovina jsou další nezávislí kandidáti. Nejsme elitářský klub pouze starostů a místostarostů. Jsou mezi námi sportovci, vědci, podnikatelé, vysokoškolští učitelé, lékaři, kteří se hlásí ke komunální zkušenosti, k tomu, že stát se nemá řídit jako firma, ale stát se má řídit jako dobře vedená obec. Chceme výrazně promluvit do sestavování krajských rad, aby v nich zasedli lidé, kteří jsou v regionu známí, lidé, kteří ukázali, že něco umí. Krajská zastupitelstva po těchto volbách a za naší účasti by nemělo ovládnout politikaření, nemělo by ovládnout spory, tak jak je u některých hnutí a politických uskupení vidíme ve velkých městech. Chceme vlády, aby nepředváděly to, co předvádí takzvaně velké politické strany na různých magistrátech či celostátně. Voliče vyzýváme k opatrnosti, protože falešní proroci nikdy nic dobrého nepřinesli. Stojíme o hlasy voličů, chceme, aby vyvážili vliv stranických sekretariátů a chceme být spojovacím tmelem nových zastupitelstv. Pro starosty je nejdůležitější podaná ruka a slovo starosty, které bude platit. Cílem starostů je stmelovat, ne rozdělovat, dávat dohromady, ne vytvářet spory. Proč melouny? Chceme upozornit na to, že kraje hospodaří se 160 miliardami korun ročně. Kraje se každý rok zadlužují. Kraje ty peníze rozdělují netransparentně, mnohdy prokorupčně. Zažili jsme aféry různých a zažíváme aféry různých představitelů sociálně demokratické strany a dalších. A chceme, aby byla nastavena jasná a transparentní pravidla tak, jak už to dokázal náš liberecký hejtman Martin Půta, který skutečně rozdělování krajských prostředků zprůhlednil. Dokonce tak, že když nám to představovali, tak se někteří starostové ptali, jestli už to v Libereckém kraji nepřehání. V loni dosáhl dluh krajů 26,4 miliardy korun. Kraje vznikly zhruba před 15 lety a od té doby se neustále zadlužují a jejich dluh se zvětšuje. My se zasadíme o spravedlivé a průhledné rozdělování krajských peněz bez korupce, tak aby městům, obcím, privátnímu i neziskovému sektoru přicházely peníze, na které bude vidět, které se nebudou rozdělovat kamarádičkům ze strany nebo kamarádičkům ze spřátelené firmy. Získáme tak to, že krajské silnice, krajské školství, krajské zdravotnictví, krajské životní prostředí se bude rozvíjet lépe, rychleji a bude to vše ke spokojenosti občanů našich krajů. Děkuji za pozornost. Hezký dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Ne náhodou se potkáváme i v kontextu toho, co před chvílí říkal Petr Gazdík zrovna tady před úřadem Středočeského kraje. Samozřejmě každý z našich krajů má svá specifika, má své programové priority, ale dají se najít nějaké zásady, které rozhodně chceme uplatňovat ve všech krajích České republiky, kde, jak doufáme, se budeme spolupodílet na krajské vládě. Průhledné a spravedlivé rozdělování krajských prostředků
to je něco, co se v současné době jednoznačně neděje. Tyto peníze, které jdou obcím, městům, které jdou neziskovému sektoru, jsou častokrát rozdělovány právě podle toho, kdo v dané obci, městu vládne, zda je to kamarád toho či onoho politika, rozdělují se podle toho, kdo zrovna na kraji vládne. Nenáhodou říkám, že toto je velký problém Středočeského kraje a domnívám se, že i velké většiny krajů v České republice. Co dlouhodobě jako starostové a nezávislí prosazujeme, je přesunutí pravomocí směrem ke krajům od státu. To znamená, aby krajské uspořádání dostalo nějaký skutečný a reálný a stále větší smysl, tak také rozhodovací pravomoce se musí přesouvat stále blíže občanům, stále blíže těm problémům, které v těch daných místech vznikají. To je naše dlouhodobá zásada, řešme problémy tam, kde jsou, kde vznikají. My například usilujeme i o to, aby kraje rozhodovaly a měly zodpovědnost za silnice první třídy. Dlouhodobě usilujeme i o to, aby se výrazně zvýšily kompetence krajů i finanční možnosti krajů v rámci sociální oblasti. My dlouhodobě odmítáme zadlužování. Ukazujeme to ve svých městech, kde mnozí z nás odlužují to, co jsme zdědili. Mnozí z nás, kteří vládnou dlouho, nikdy svoji obec a město nezadlužili jedinou korunou. A my se domníváme, že takto mají s veřejnými prostředky hospodařit i kraje v České republice. Další zadlužování krajských samospráv nepřipustíme a není možné. Dlouhodobě kritizujeme přebujelou byrokracii, kritizujeme to, že krajské úřady zbytně přijímají stále nové úředníky, mnohokrát za velmi dobrých platových podmínek. My prostě odmítáme, aby byrokracie byla něco, co nám život bude komplikovat. Úřad tady má být pro lidi, úřad tady má být i jako servisní organizace pro starosty měst a obcí v tom daném kraji. Domnívám se, že další zásadní věcí, s kterou my přicházíme, je transparentnost a otevřenost. Jasná kontrolovatelnost veškerých procesů, které se na jednotlivých krajích budou dít. Můžete se přesvědčit, že toto v našich obcích a městech dlouhodobě prosazujeme. Přicházíme za vámi s kandidátkami plnými výrazných osobností, výrazných starostů měst a obcí, lidí, kteří už opakovaně důvěru lidí získali a kteří právě proto, že ji získali opakovaně, evidentně lidi a občany ve svých městech a obcích nesklamali. Takovéto profesionály my nabízíme i do krajských zastupitelstev, do krajských rad, do vedení krajů v celé České republice. Dámy a pánové, více o našich programových prioritách i o akci z Melouny si můžete přečíst na webové stránce www.melounyspravedlivé.cz. Děkuji za pozornost. Dámy a pánové, pěkné dopoledne. Já musím říct, že my u nás v Liberci ani v Libereckém kraji dnes melouny rozdávat nebudeme. My jsme před 4 lety výrazně kritizovali dělení krajského medvěda a slíbili jsme, že to změníme. Zavedli jsme dotační fond, který má 27 podprogramů a ve kterém se transparentně a podle jasných pravidel rozdělují dotační prostředky od podpory mateřských center přes včelaře po hasičská auta, program obnovy venkova až po podporu sportu. Ten dotační fond je nastavený tak, že žádný starosta, žádný předseda neziskovky, žádný majitel kulturní památky nemusí chodit za hejtmanem, protože hejtman mu pomoci nemůže. Probíhá jasné bodování, na kterém se podílejí krajští úředníci, rozhodování probíhá v odborných výborech a zastupitelstvo už dostává celý materiál jako celek. A za celé 3 roky se nestalo, že by krajské zastupitelstvo navrhlo nějakou změnu v pořadí, protože ta je jasně stanovená a jasně bodována. A pevně věřím, že se mým kolegyním a kolegům povede to, aby za další 4 roky jsme melouny rozdávat nemuseli a mohli jsme říci, že se nám tady ten úkol podařilo splnit. Liberecký kraj za 4 roky snížil své zadlužení o 1/3, o 400 milionů korun. Snažíme se naplnit náš další minulý volební slib, a to je snižování zadlužení kraje. Zároveň jsme za ty 4 roky měli rekordně velké investice a na otázku, jak jsme toho dosáhli, odpovím jednoduše. Chováme se jako každá odpovědná domácnost. Nakupujeme centrálně, soutěžíme a firmy se do těch soutěží mohou opravdu hlásit bez ohledu na to, jestli jsou z kraje nebo z kraje nejsou. Já pevně věřím, že se podobný výsledek podaří dosáhnout i ve všech dalších krajích a přeji všem našim kandidátkám na hitmanky a všem našim kandidátům na hitmany,
hodně štěstí ve volební kampani. Dámy a pánové, krásné dopoledne i ode mě. Když se rozkřiklo, že jako dlouholetá zastupitelka místostarostka za STAN hodlám tohle hnutí výrazně podpořit i v krajských volbách do Středočeského kraje, tak jsem začala dostávat otázky a paní Drábová, co vy teda můžete slíbit, co tady změníte, co tedy vyřešíte? A na to já odpovídám, víte, ten, kdo slibuje, že přijde a všechno ustnutím prstu změní a spoustu věcí, zejména těch, ve kterých kraje nemají žádné kompetence, vyřeší, tak je jedním z těch falešných proroků, které zmínil Petr Gazdík. Co dělají starostové, je něco jiného. Starosta, dobře to víte, má svůj původ, to slovo, ve slově starat se. A taky i naši kandidáti se starali o to, aby v minulých měsících objeli dost velkou část měst a obcí, a zejména těch menších obcí po celé republice. Podařilo se jich navštívit zatím asi čtvrtinu, to znamená něco okolo 1300. A tam všude se ptali na to, co ty obce trápí. Nevnucovali jim své programové priority, rádi je s nimi seznámili, ale ptali se na to, co ty obce trápí. A z toho byla sestavena podle mě docela zajímavá interaktivní mapa, kterou si můžete prohlédnout na webu Starostové se starají, kde jsou výsledky těchto rozhovorů a často i velmi ostrých diskuzí zachyceny. Kdyby to bylo vidět jako, že není, tak uvidíte i příklady některých obcí. Dovolila jsem si tam vsunout i mé milované Pišely. Je tedy důležité neposlouchat jenom velké sliby, ale dívat se na to, co starostové STAN může ovlivnit, dostaneme se do krajských zastupitelstev a já doufám, že se tam dostaneme v co nejhojnějším počtu. Ještě jednou připomínám, Starostové se starají CZ a přeji vám hezký den. Já jsem velmi rád, že Dana si dnes na sebe vzala tričko, že nesází na kulhavé koně a Starostové a nezávislý STAN rozhodně nejsme kulhavé koně. Dnes se rozjede celkem 60 tun melounů do všech krajů České republiky. Chceme tím symbolicky ukázat, že tak, jak o tom mluvil Martin Půta, tak, jak transparentně se rozdělují prostředky v Libereckém kraji, tak budeme rozdělovat prostředky ve všech krajích. Dokážeme se postarat o své obce, o svá města a stejně tak se dobře dokážeme postarat o kraje. Dokážeme peníze rozdělovat ve svých obcích a městech, dokážeme se postarat o ty nejchudší, dokážeme řešit problémy občanů a dokážeme to i na krajích. Věřím a teď už vás zvu, prosím, každý pojďte si pro svůj meloun, který vám patří, který se musí dostat do té poslední obce, k tomu nejchudšímu občanovi, a musí to pocítit v každém kraji. Hezký den.